na YouTube, proč ho neumí rozprcat villagery? No, to jo, když dávám postel. Tam to židí. Čemu se tlemíš, ty debil? Proč ho neumí rozprcat villagery? Já jsem jim tam za prvé postel. A za druhé jsem ho dal daleko. Super. Ale banány, já ti ten chleba radši hodím. Ty vole, tam se jako nevejdu. Vejdeš. A tam on to... Tak počkej, já to zhoždím ten vrch. Tak, teďka. Co, měl jsem zrušit tu postavu? Tak ten druhej šmídu zní. Teď o nich musíš jít pryč, aby oni se roztožil. Počkej, ale mají tam jenom dvě postele, nemám jim tam dát tu třetí. A na co, ty vole? Tam bude ten malej ležet, ne? Ale až pak, ty vole. Hej, kde máš toho pavouka? Já nevím. Dívej, hodím ti perlu. Nejsi bramburku. Počkej, mě ta brambora nezabije. Co? Co? Že mě ta brambora nezabije, přitom je špatná. Krabáne, nedívej se na ně, musíš jim nechat taky volnost trochu. Co to máš být? Mhm, jasně. A pak ti v reálu, když to budeš chtít mít, ty vole, tak ti tam přijde Venca, že jo? Haha. A skurví ti všechno. Na koho se bavíš teďka, na Toma? Na. Jedno. Či nic. Co to je, tamhle to, fuj. Co? Fuj. Co? Bunda. To je Venco barák, jsi si včera nevšiml. Ne. Jsem mu říkal, teď jsem to dávala i do toho, do disu. Do obecného. Já vlastně to jsem díval. To je pěkné humusy. Já na schvál. Chceš TNT? Jedno jsem vykraftil. To si tam teď dvě zase smere na mě. Ach, blbe. Chceš línu? Já říkám, když jsem ty zase smere na mě, nic dělat nebudu. Ne, teď. Ne, tak banáne. Už můžeš jít zase těžit písek, že jo? Mám u sebe 5 staků. Potřebuješ více, ne? Na co? Aspoň 12. Aha. Jsi štipnej, ty jo. Jo. Jakože mluvka. Ach jo. Nejde to třeba. Jak to semínka. Santa už dorazil na bílém koni. Cože, na hnědém koni? No, pro Nezuku zachránit před drakem Venco. Jsi štubej, ty vole. Před drakem zakuckala to z toho patráčka. Když Venca to dneska ani nebyl, ne? A proč asi? Protože já jsem se ho včera mutnul. Kvůli čemu? Kvůli tomu, že on přijde a zase mele o tom, jak s tím otravoval. Přitom ta druhá měla zlomenou nohu.
A stejně to ten idiot udělá. Ale jo. Tak mě tyho keci nezajímalé, mutnul jsem se. Ještě jsem mu to říkal předtím, než šel. Jestli přijdeš a budeš o tom mlít, tak si tě mutnu. Jsem to udělal. Já pak na Vencu. Venca nemluv na banána, teď tě mám utlý, jo. Co? Ne, mě to nebojí, co jo keci. Banán se seká. Ne, žeru. Tobě se seká hlava. Žijeme kravičky. Kravičky. Jo, další kravička. Kde jsem našel Enchanted Gold Apple, ty vole? Co? Je, slepičky rozmnožíme, jo. Realita jako mě nekam, ty jo. Kravičky. Zase bude na YouTube, ty jo, nějaká pičo. Jo. Jo. Třeba mrkvičku. No, hlavně to, jak jsem se ti vysmál, ty vole, za to, jak neumíš ty vole. Ale ne, to prostě nedošlo, že musím dát ty postele vedle sebe. Taky oni to tam nenapíšou v tetničce o Minecraftu. Proč bys to tam psal, ty vole, to je jasný, že potřebuješ dvě, teď to mám já. Vidíš, jsem, teď jsem ještě, prakticky jsem teďka poprvé množil villagery a už je to kolik let. Co je, ty vole? Čemu se směješ teďka? Pane, pane. Co jsi tam zase poslal? Nic jsem neposlal. Se směješ mě? Já mám záchvat smíchu. Pane, popadí mi naše veličiny. Oh, jo. Ty poprvé množil veličiny, by mě zajímalo. Už hodně dlouho. Jsem blb, když jsem teďka roznožil ty prasata, tak přece nemůžu dát praseti předtím, aby rozprcal to malý, ne? Jsem ty píl, tak jo. Je debil. Tiše tam dole. Klině, ne, fuj. Pojď se podívat na ty villagery, jestli už jsou... Jo, už tam je malý villager. Ten je krásný, ten malý villager. To je dobrý. Mě vtipadne, jak je ten malý villager strašně malý. To je přece jasný. Co bych potom měl dát za práci? Pak jak bude větší ten villager? To co potřebuješ? No, tam... Když nemůžeš prostat villagery, kámo, tak je že to hodně špatně. Na Santa na bílém koni přijel. Na černém koni. Banane, vyspíme se. Co? Ležíme na postýlce, ale ne spolu. Ty jsi zabal draka Vencu. Co? Ježišmarjo. Neboj. Jo, tady už to je, player reporting. Můžu tě reportovat. Nebe reportuje výšlona. To by ne, by dostal permu.
to můžeš reportnout jenom hráč, nebo... A tady to nejde, naštěstí. No, ještě aby to šlo, ty vole. To je nejhorší věc, co jenka jsem předal. Ej, mám nápad. Koninu. Reportujeme Toma. Vencu. Alebo draka Vencu, aby přestal obtěžovat princeznu Nezu. Co tak mrdává? Jenom trošku. Co mám je, vám to? Ne, jste si tam vtipnou kaši nebo co? Vukal jsem mu kaši, fuj. Fuj. Nebojím. Hej kámo, vy jste úplně až vlastně na té sekerce mám ten něžnej dotek. Listí tmavýho dubu. Nelíbí se mi to. Ale bože. Chuj, ty musí velký zuby. No, tak myslím, že tento replay už stačí.